Strana 16, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku EF, délka úsečky EF rovná se 5 cm a kružnice M se středem E poloměrem 3 cm a kružnici N se středem F poloměrem 4 cm. Průsečíky kružnic popište R a S. E. To vypadá, jako kdyby se ty rýsované kružnici měly protnout. Tak uvidíme. Čili náčrtek E, F a 5 cm. Délka té úsečky a teďka kružnice M se středem E, poloměr 3 cm. Tak, 2,5, někde tady 3 cm, takhle. A jak se ta kružnice bude Jmenovat 3 cm poloměr M. M. Tak a ta druhá, bodě F v střed, ale poloměr 4 cm. Takže jestli je tohle 5, tak to je kousíček. To musí být až tady. No, tak ta bude větší. Aha ano, no, jasný. Tak tomu už začínám rozumět, že se musí tady protnout. Tady v bodě R a tady v bodě S. Tak, a ještě jsem si tady zapomněl naznačit, že ten poloměr bude 4 cm. Tak, konstrukce. Konstrukce. Začneme od té úsečky. Tak, radši takhle. Jejíž délka je 5 cm. Krajní bod se nazývá E, a ten druhý F. 5 cm. Tak, tak. Pravítko si necháme připravené, protože jdeme rýsovat kružnice. Nejdříve kružnici M. Ta má poloměr 3 cm. Tak, i hned popíši M. A teďka ta druhá, ta má poloměr ne 3, ale 4. 4 cm. Tak a ta druhá, ne druhá, kružnice N. Výborně. Tak zapíšeme. No a teďka ty průsečíky. Kružnic bod R bod S. Výborně. Tak zápis. Narýsovali jsme úsečku EF je délka 5 cm, že jo? No, už jsem to zapomněl. 5 cm. No, teď to tady mám. A teďka kružnici M se středem E a poloměrem 3 cm. Ještě, že mám ten náčrtek. A ještě kružnici N se středem F a poloměrem 4 cm. No a tady by se slušelo ještě napsat něco o těch kružnicích, že kružnice kružnice M N se protínají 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 v bodech R a S. Tak fajn. Zase, tohle už bylo náročnější na rýsování, ale myslím, že jsme to zvládli. No a samostatně to zvládnete taky.